Pánové, jenom jsem zapomněl na rozpravě, důležitou věc. Kdyby náhodou ten stopečko označuje žlutý kůcek úměrný časový. Kdyby náhodou, ano? Platí pro všechny. Thank you.
dobře. Agresivnější na startu. Jdi to vnitřkem. Všichni startují, že jedou za sebou, ale relativně pomalu. Můžu to dělat chybu. Já to zkusím narvat do vnitřku a plny. Plny a začít brzy dřív, třeba, že zase pozdět to ztratím, ale... A to tebou je hodně pomalu, ne? Asi jo. No, já doufám, že už jsem si teďka dal ty pneumatiky. Já jsem zaměr vodí a vybruji, jak to je. Tam co jede? Nebo co myslíš? No, kde to je? Byl takový ten zvuk? Co? Byl takový ten zvuk? To slyště. No to je... Který to je bol takový velký obrovský, jo? To je to je, nezkusený bourat, ne? Tak je to svoje, vole, to je důvod, vole, jeď si důvod, se to důvod. No tak jeď prostě plynule, ale rychleji. Ne, vole, pílu, ale... Všechno dají, vole, lítal karbon, ne? On má regl v ruce, ne? Nebo baterku?
Tyto proti dokonce ve velení krakem čeků a zraní zabije 3, nebo 4, měli 5, dostal 6, ale jsme hledou přijde 8, hodně a třeba. A pojďte někdo tamhle uprostřed, prosím, tamhle. Děkuji. Thank you.